Už je to více jak rok, co jsem se přijal do Metrobusu a rozhodně toho nelituji. Tenkrát jsem se rozhodl po recenzi zastávky Mrákovská od Honzy. A co se u mě vlastně změnilo? Mám spoustu nových rad, zkušeností, přátel a zážitků. Co ty, Štěpáne? Já jsem se do Metrobusu přidal víceméně nevědomky. Delší dobu jsem se znal s Rafem a ten se mě jednoho dne zeptal, jestli bych nechtěl něco natočit o osobácích mezi Starou Pakou a Jeroměří. Já jsem si řekl, proč ne, a něco málo jsem natočil. Když jsem to poslal, tak mi od Rafa přišla zpráva, že od oficiálního vstupu do Metrobusu mě dělí jen stažení Telegramu. No a já jsem si řekl, proč ne? Jenže to, co bylo pro nás v Metrobusu vždy nejdůležitější, tedy točit pro vás divácky atraktivní a zajímavá videa, je v dnešní době těžší a těžší. Ale i přesto pro vás natáčíme a snažíme se to dělat na 100%. Víme, že jsou mezi vámi tací, kterým nestačí jen sledování našich videí a chtěli by pro Metrobus udělat více. Právě vás hledáme do našich řad. Nebojte se je rozšířit a pojďte natáčet pro Metrobus. Pokud se bojíte vystupování před kamerou, nevadí, hledáme i scénáristy, střihače, fotografy nebo kameramany. Pojďte zkusit něco nového. Pojďte dělat videa pro Metrobus. Pokud máte zájem, ozvěte se nám na e-mail metrobus@metrobus.cz a nebo za námi přijďte na nějaké akci. Oba dva jsme také členy Sdružení dopraváků, které spojuje lidi s aktivním zájmem o veřejnou hromadnou dopravu. Najdete mezi námi například řidiče, vlakvedoucí, fotografy nebo dopravní projektanty. A právě i tam hledáme nové členy, které zajímají dopravní témata a chtějí se podílet například i na tvorbě fotokalendářů, které možná máte doma na stole. Prostě se Sdružením dopraváků můžete diskutovat o dopravě online i na častých setkáních, vyrážet na výpravy se dalšími aktivitami, organizovat dobrodružné jízdy a tak dále. Ale to až postupem času. Na začátku se můžete se všemi seznámit a pak po kručcích postupovat k dalším úkolům. Samotný nábor do sdopu pořádáme během dobrodružné jízdy 12. listopadu, kam jste srdečně zváni. Budeme rádi, když vás tam uvidíme. Mějte se fajn a přemýšlejte o tom.